あったもー、ダンバリホペックバーン。Zrn na nohu. Jo, to kolo za to nemohlo. Ludo, víš, jaký je rozdíl mezi starobrnem a klitorisem? Jede to? Jede to. Zdravíme vás, dámy a pánové, u velice speciálního videa. Jsem tady s Luďou. Ahoj Luďo, jsem tady s Hanzem alias Vaškem Kolářem 2022. Dneska jsme si pro vás připravili velice speciální hru. Dneska si budeme vyprávět co, Hanzi? Vtipy. Vtipy? Ano. Ano, a kdo se zasměje, tak co? Tak zadává triky. Tak zadává triky, budeme si vyprávět vtipy. A kdo se zasměje, zadává triky. Hej, ty jsi to totálně zabil. Rým jak svině. Tyš rapovej gád. Jdeme na to. A je páni, pokud se vám bude tenhle koncept videa líbit, tak budu moc rád za like, odběr a sdílení tohoto videa. Protože to pomůže. Že ano. Tak správně, hodně tak. To pomůže. Ještě jsem zapomněl říct, že ten, kdo nedá tu serku, který mu ten druhej zadal, tak musí dávat 10 kliků. A to je nemilé. Luďo, to je nemilé, co? Jo, to jo, no. To je hodně nemilé, no. Kliky jsem teď dělal od školy. Hele, mám tu jeden vtip. Takže, blondýnka se prohlíží zrcadle a kroutí hlavou, jo, prostě. Najednou se z kuchyně ozve Moniko. Oběd. Blondýnka se prásne do šelap a řekne. A jo, Monika. Víš, proč blondýnka předjíždí v místě, kde je plná čára? Proč chce vyhrát na plné čáře? Nechápu. Zlobí se seržant na nováška, jak to, že sebou nenosím prásačku. Ale já jí mám, seržante, na mý pnoda. Podívejte se, kolik jsem už rozprásmu. Ale nechápu, jak může někdo skočit biatlon do druhé, když má u sebe pušku. Taky nechápu. Tak Luďo, co jsi našel? Tak jsem našel... Dobře. Šli děti po minovým poli a rozvazovali rukama, některý i 30 metrů. Ne, to ne, to je Vyhrál jsi! Ty jsi rozesmál! No, no. Tak jdem jezdit. Tak Luďo, co jsi vymyslel Honzovi za serku? Ale vymyslel jsem ti serku, to už docela i chtěl vidět, to já neumím. Vyskočíš ty schody a manuálem. Hele, ten tě nešetří teda. No, pěkný. Jak to čítru, ty dva? Uznáváš? Jasný. Tak jdeme dál. Hej, Luďo, víš, jaký je rozdíl mezi starobrnem a klitorisem? Klitoris chutná po chcankách jenom první 3 vteřiny. Asi nejsem alkoholik. Jestli je to přesunout pivo. Ne, to... Sýká nastavuje. Hej, mistr, mě se zrovna násada od lopoty. Tak to nevadí, tak jí zahoď a opři se o něco jinýho. Pohodě. Víš, jak se říká smutnýmu květináči? Truchlík. Však Norris nesnoví Vánoce, Vánoce snoví Šaka Norrise. Víš, kolik udělá Chuck Norris kliků? Všechny. To už jsem slyšel. Tím po židech. Úžasný, jo. Svaté můj noc. Šlomo, jsem tvůj první. Rivka, neříkla můj, to musím tě komatovala. Nic. Žide, co to máš na krku? Osnatý drát. Žide, žide, ty jsi samá bižuterie. Jaký rozdíl je mezi obludným a naším rádou? Mezi čím? Mezi obludným a naším rádou. Jaký je rozdíl mezi obilým a naší vládou? Jo. Nevím. Žádný obojí je třeba vymlátit, abychom se nepostupali hlady. To je mrdá, vole. Dobrý no, tak co pro mě máš za sérku, Loďo? Ahoj, zdraví vás Josef z budoucnosti, který to právě teďka stříhá a zjistil jsem, že přes ten vítr není vůbec nic slyšet, takže vám to tady řeknu, co mě Luďa dal za sérku. Luďa měl v plánu mi dát tobogán z Rádiusu. Ale jelikož to bogát ještě pořádně neumím, tak jsem toho nebyl schopnej, tak mi aspoň zadal sérku, kdy se musím plácnout přes stehno.
v letu. Něco jako takovej poloviční tobogán nebo skoro dokonalej seat grab. Zde se můžete podívat, jak jsem to zvládnul. No tak dobře, na mě vyhodilo úplně mimo. No. Ne. Tyba, tak teď. Teď se málem... Hranku málem zahal. Letěl. No, no, tam pár jsem, jo. No, tak co, Luďo, líbilo? Jo. A nebo bys mě dal kliky? Uznávám, pohoda. Uznáváš? Tyhle, ty jsi kamarád. To je kamarád, takovej štědrej. Děkujeme, děkujeme. Tak, co pro mě máš, chlapče? Víš, proč si židi neohřívají oběd na sporáku? No. Protože máš špatný zkušenosti s plynem. Perfektní, ten byl špičkový, kamaráde. Na konci školního roku paní učitelka říká dětem, děti, sprostě se nemluví. To znamená, že za prázdniny, vždycky když řeknete sprostý slovo, tak seberte jeden kamínek. Tak na začátku školního roku se sejde celá třída a paní učitelka, tak co, tak třeba Aničko, kolik jich máš? Spíš tři vlastně mám tři. Tyva, Aničko, to jsem od tebe nečekala. A tak jako, dobrý, zlepšíš se. Honzo, kolik máš ty? Já mám 5. Ty vole, Honzo, tak to je fakt Ježíš. To je fakt, hele, zlepšíš se, v pohodě, ale jako je to dost. No a kde máme Pepíčka? Najednou se rozrazí dveře, Pepíček tam vletí, víš co, s kolečkem uhni, pičo, vezu štěrk. To je prosím, no. Výborně, zadáváme serku, kamaráde. Vymyslel jsem si na tebe, kamaráde, jednu fíčuru. Tamhle naskočíš do toho rádiusu. Pojedeš. Tady vyskočíš do manuálu, pojedeš a tady to z manuálu dropneš dolů. Přesně takhle. Kolik mu dáváte? Já moc nedávám. To zvládneš, to seš nejlepší, dáš to hned. To jsem zvědav. Pojď si, drž ho. Pojď si. No, centimetry. Yes. Co udělal, počítal bys mu to? Asi ne. Já bych ti to počítal, jako sundal si nohu. Ale byl jsi tam. No. To je frajer. Aktuálně jsme se rozhodli to přesunout na otázky z milionáře, protože se nikdo nesmál a bylo by to video úplně o ničem a úplně nudný, takže chlapci. První se ptá Hanze. Jak se jmenovali děti z pohádky o perníkové chalouce? Za A. Pepíček a Janička. Za B. Jeníček a Mařenka. Za C. Jiříček a Dášenka. Za D. Tomášek a Hanička. Jeníček a Mařenka. Jeníček a Mařenka, označíme správnou odpověď. A je to správně, to znamená, že Honza nejede serku. Luďo, otázka pro tebe. Kdo zpravidla drží v ruce aktovku? Za A. učitel, za B. dirigent, za C. policista, nebo za D. režisér? Za A. Učitel, označíme odpověď za A. A je to špatně, je to za B, dirigent. Co to je? Takže kamaráde, dáváš sérku. On zatím zadává sérku, jaký z toho máš pocit? Špatný, protože nejsem žádný trikař. To nevadí, to nemusí být trik, to může být třeba akrobacie. Ani to. Ukáž. A jak ho zastavíš? A aspoň 5 sekund a odjezd tu zpátky dolů. 5 sekund a pak odjezd tu zpátky dolů, to zvládneš. Jo. To je track stand. Rovnováhu umím. Pojď si, tak si pojď. 1, 2, 3, 4, 5, hezky! A pojď dolů. Nice! To na prváčka, panáček! Hezky pěkně! Chlapci, máme tady otázku. Pojď do mě! Nezdárný Spejblův syn se jmenuje za A. Urvínek! Okej, tak jo, no. Označit vážnost Hurvínka. Kdyby to nebylo, víte, to by bylo něco. A je to správně. Mám to správně. Bohuslav Martinů a Věra Martinová se narodili v
za A poličce, za B šuplíku, za C almaře, za D zásuvce. To jsi to vyhrál, kamo. Ne, já ani neznám Cško. Takže za C poličce. C bylo špatně. A takže ti zadávám serku. Takže se jde zase jezdit. Já jsem si pro tebe vymyslel velkou serku. Viděl jsem Luďovo nový video, kde se naučil bunny hop. Ježišmarja. Gratulace, pane. Velká gratulace. A teď nám ho tady předvedeš. Ale ideální by to bylo přes tuhle čáru. Takže pojedeš, bunny hop, zvednout kolo zadní. Aspoň minimálně, vím, že to je pro tebe jako náročný, ale aspoň minimálně zvednout to zadní kolo. A je dál. Takže no. Bunny hop. No, to už jsem tady dělal. Zvládneš, pojď. Pojď. Ty vole, možná malinko. Pojď, bunny hop. No ty jsi ho zvednul, ale špatný časování. Ty jsi sice skočil, tady je to krásně vidět, tady ti končí stopa, že jo? Tady ti zase začíná, to znamená, že ty jsi zvednul kolo o podle mužů 30 cm, podle žen 5 cm, ale bylo to špatný načasování, já chtěl přeskočit čáru. Hele, ale zvládl bys si to, pojď si ještě jednou a zkus to líp načasovat, aby si přeskočil tu čáru. Yes! To bylo ono! Ano, bunny hop jak mám. To byl nejlepší bunny hop, ten byl úplně jasný, jak slovo boží. Tak jo no. Kde je hlavní hrdinkou pohádky Mrzink? Za A Ivánek, za B Vasil, za C Ilja, za D Kolia. Ivánek, 100%, jsem si 100% jistý. Já myslel Vasil, ty vole. Pozdravíme. Aško, a je to ok, je to dobře. Wow, to bylo tak náročný, ach bože! Který americký prezident měl sexuální skandál s Monikou Levinskou. Za A Obama, za B Marshall, za C Clinton, za D muž. Za D jak? Muž. Já bych řekl, že to je Kennedy, ale tam taková možnost není. A ten to rozjížděl slušně, ten pokud neměl, o něm se říká, že Kennedy pokud neměl 3 dny, jo, tak ho bolela hlava. Takže měl agenta, který mu je scháněl, aby neměl migrény. Za A Obama, za B Marshall, za C Clinton, za D muž. No, to tě poradím. Obama. Označím Obamu, jo? Označ, to je důležitý. Špatně. To bude Clinton, ne? Jo. Ty vole, to byla druhá možnost. Ale já vím, že ti je hrozně fejký, jo. Fejký, že mi jde? No ještě, tady je taková hezká krátká vzdálenost, bych řekl, jo. Kámo, to je třeba kilometr. Zase vás zdraví Josef z budoucnosti, abych oznámil, že přes ten vítr zase nebylo nic slyšet, ale to nevadí. Ještě, že mě tu máte, já vám to rád vysvětlím. Honza chtěl, abych se z toho rádiusu odrazil a ve fejky odjel třeba kilometr do Bengu. Před tím Bengem se ještě otočil a potom vyjel do toho Bengu a krásně elegantně odjel. No, jak to dopadlo, to už se teď můžete kouknout sami. Mistr jde na věc, jo? Dobře. To máš ještě kliky. To je 1/3 jako. Tak jsou kliky? Ne, budu je kliky. A ty tu jezdíš tam? To není normální. A nová taktika, ale... Ty vole! No, ale já se chci pokusit aspoň něco jako... Hotovo. Dobrý, co? Líbilo se ti to? Krása. No, jsi s tím spokojený? No. Nemusím dělat kliky? No, tak mohl bys, viď. No, dobře, no. Tak jo, 10, co? 10 kliků. Ty vole. To je materiál tohleto, že já jsem se k tomuhle odhodlal vůbec. 10? Ano, 10. 1, 2, 3. Pozor, Kolik? Já si myslím, že to stačilo. Fuu!
Tak, po tom úžasném fiasku, které tady proběhlo, zde máme další otázku pro Honzu. Jak se jmenuje nejznámější knížka od Boženy Němcové? Za A. Babička. Za B. Tetička. Za C. Strýček. A nebo za D. Dědeček. Babička. Babička, jo. Doufám teda. Označíme odpověď A. Babička. A máš to správně, máš to správně, ach bože. Luďo, otázka pro tebe. Říká se, že někdo je protivní jako za A. půjčka, za B. nájem, za C. činže, anebo za D. splátka. To jsem nikdy v životě neslyšel. Já se myslím. Co mě otravuje nejvíc? Ačko. Ačko tě nejvíc otravuje, půjčka. Označíme možnost za A. A je to špatně, byla to činže. Co jsi vymyslel pro Luďu? Budeš muset stát na té čáře, nebo před tou čárou. A od této čáry budeš muset se rozjet. Zkusit. Asi je. No tak to je pohoda. Co myslíš? To zvládneš? Ještě nikdy jsem ji neskoušel. No tak to bude tvoje poprvé. No, trošku víc rychlosti, trošku víc agrese, trošku víc síly, dynamiky a tak trochu všeho asi tam. No ještě, ještě, musíš zvednout kolo, Luďo. Jako kdyby si chtěl dát bunny hop, tak zvedni kolo jako na bunny hop. Ne. No, no to bylo ukázkové. To byla ukázková triálovka. No, ještě, ne. Pojď si, dej si ještě jedničku. Ty nezvedáš to kolo totiž, ty nezvedáš přední kolo. Posledňáček nebo kliky, jak to vidíš? Jaké jsou tvé předpovědi? Šance jsou veliké. O, ano, tak pojď. Hop, ať. No. Ne, skoro. Šlapka, no. Ta šlapka je ale šlapka, to není možný. Jak to vidíš, kliky? Ještě jedno. Tak ještě jednou. Pojď si a pořádně se rozjít a vyhoď to kolo. To mě hodí mě. Tohle byla bouračka, no. Ne. Tak pojď, kliky. Zrno. To kole za to nemohlo. Ale snažil jsi se. Cením. Tam jdeme na ty kliky, dobře. Pojď si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 7. Už jich máš 11, ty blázne. Dobrý, pojď si. Proběhly tady jisté hecovačky ohledně tohohle rádiusu. Jelikož tenhle ten rádius je komplejší než jakékoliv jiné rádiusy, tak mi dělá trošku větší strach, trošku větší problémy, ale dneska už se na něj cítím jako víno. Honzo, co bys si k tomu doplnil? Jeď. Fajné. Tak jo, dámy a pánové, bohužel se obávám, že tohle už by byl konec dnešního videa. Museli jsme to změnit, protože se vůbec nikdo nesmál a vůbec ty vtipy nebyly vtipný. Luďo, co si o dnešku myslíš? Jak se ti to dneska líbilo? No, tam bylo to super. Líbilo se ti to? Jo. Já myslím, že to bylo geniální. Ale jako ušlo to, ale může to být lepší. Mohlo to být lepší. Mohlo to být lepší. Co bys si jako přidal, nebo co bys si vylepšil? Asi bychom si měli víc smát, aby jsme víc jezdili. Nic nepadalo. No, tak příště asi dáme jenom ten AZS quiz. Nicméně, děkuju moc za zhlédnutí tohohle videa. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a sdílejte tohle video kamarádům. Pomůže to. To je, já nevím, co víc mám říct. Uvidíme se u dalšího videa, ahoj.